Filipe, já vlastně nevím, jak ti to mám říct, ale moje pravé jméno není Vicky. Stop! Záběr hotov! Já jsem dinosaurus. Jujuj. Pokračujeme? No, a kdo je na řadě? Tady to máš. Zase já? Aha. Jasně. Tak pojď. Počkej, uděláme to trošičku zajímavý. Klasická Eváčky. To si dej. Co je? Pojď. Já jdu, jo? Je to samec? Ten největší v širokém okolí. Totální alfa. Aha. Dobře, patří mezi ohrožený druhy? Jo, bohužel takový už tu moc není. No. A má parohy? Ten... Dá. Myslím, že ne. Myslím, že ne. Ne. Dobře. Žene maso? No, dřív asi jo, ale teď nevíme. Dřív asi jo, jsi tajemnej. Dobře, pořídili byste si ho domů? Ano. Vojtěch! No hele, jo, vlku? Vše prosím. Tady nejste v zoo.